Takže si dáme ještě teda jízdu po třetí pro kole. Jdeme na to večerní, noční a úplně poslední jízda tady v Berlíně. Touto jízdou si sám naučil do Berlína. Do čtvrtého zahraničního speciálu. Tam byl Albert. Je to tady, dámy a pánové, ladies and gentlemen, we are approaching now the propeller ride. Based off the No, jako když se posral, to popel. Kdyby to popel, tak to by znělo, jak když se posral. Když se být posrena. Ja. Kurva, mě to přitálo před pěšku. Dej furt se tím mobil. Vyhlídková jízda. Uvidíme, co se celý Berlín aéro. To byl fakt. Vole, mě ten mobil fakt vypadával teďka. Já jsem ho chytil úplně na poslední chvíli. Ty fakt jo? Jo. Ty píčo. Úplně jenom za ruč, jak jsem ho držel. Ty píčo. Tak ještě si tak. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All up on me, that's the line. Merry Christmas. Hey, Steve. Vám čas, vám čas. I když je to usílený po Vánocích, to bylo tak já. Ty vole, mu to ještě rozpije tam. Kdybys byl holk, ale bych chtěl i pusu. Já myslel, že už mluvíš na mě, ty vole. Kurva. On mu holký atrakci, ty vole.
Propeller No Limit. Blume od Delman. To je vzrušovat. Ale ono to pořád ještě točí. Má nějaký ještě velký síl ta baterka. Tak místo 6 eur 4,50. Asi jo, no. Jen škoda, že se natočil žádný off-ride, no. Co? To někam připojilo, jo. Tak čau, takže spán to nějaký výčo, který si víc. To